den, vítám vás v Národě Slovinci na zahájení 4. ročníku festivalu historie a zábavy v náhradní besty. Vynikající střelec. Z praku. Čepku jsem nafasoval. Flintu jsem nafasoval. Štamprlátka jsem nafasoval. Jaký štamprlátka? Jakou sekýrku? Jakou flintu? Seš co? Seš mušketýr? Tak máš mušketu. Vy jste partizáni, máte partizáni. Začneme zvládování. Mužské formy, ten pane sušitel. Na tento model uchopil mužské kvalitní želevé ruky, dal pasu, otevřel pánvičku a z prachovnice na jemný prach nasypal jemný prach na pánvičku. Po té prachovnici uzavřel, dal zbraně před prsa a čekal na další povel. Já tady všem říkám, ať si dají pozor, že budete střílet. Za ono jim to nestřílí. Tak an! Pane, pojď! Pojď! Pozdravení, buďte poutníci! A hned přišlo, to je jen dobře, to je jen dobře. Vem si meč a proti tobě postavíme... A, tam je jíka, Hitlerovi, pak pojďte v krok! Ženskou, tu dostanu na lopatky dřív, než řekneš hus. Tak to dělčička, aby tě nepopíjí, ale... A potýká dělčička. Co ty mi tady krápeš? Na várke! Ano, ty! Odejte kuž! No! Já nesmál! Smrdíš jak milovaru! Ty jsi navíc ožralý! Ožralý jako prase! Říká se nám, že jsou v vojenském řádu. Máte jedinečnou možnost vidět, jak to funguje. Takže, generál Holý zakrátají na Marte a druhý generál Holý má za to ožral. Ano! Dobře, Kačenko, pozor! Kačenko, koncentrace! Kačenko, sem se dívej! A hop! To jsou, přátelé, 4 roky tvrdé práce. Tak to tleskáš! To můžete tleskat pořád, to nevá. A tak nemusíte, to je jedno. A teď bacha, jo? Počkej, nepředbíhej. Jo, teď bude místo pro fotografii, jo? Natočím se na tebe, jo, až slunec máš. Dobrý večer, Kateřino. Nepostávej u dveří. Radši ho nemusíme zvíno, nechaj chystat večer. Služení z toho už není to bývalo. Strašně mu to trvá. Máte volán stržený. Stará žita na městě.
víš, už málo zkušený. Kateřino, ty máte ty zahánky za uši. Kritizovat moje šaty, to se vážně nesluší. Kritizovat vaše chlapy, to mě hledu přisluší. Takže ještě jednou dobrý den. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Adam Lenk. A jsem mistrem meče popravního královského města Olomouce. Nejsem kominík, takže nenosím štěstí. Jsem kat. První stupeň mučení jsem byl já. První stupeň mučení opravdu bylo takzvané představení kata. Třetím stupněm tortury byl tady tento nástroj. Ví někdo, jak se jmenuje? Pojďte za náma, ne, nedělám srandu. Já se vážně, jsem kat, jak si můžu dělat srandu? Si to vyměníte za chvilku takovou.